Žlutí! Tak dovolte, abych vám představil role. Potom je naše tajná agentka, která dostala za úkol donutit k přiznání zde známého vraha. Nevím, jak se jmenuje. To je nevinný občan. A toto je barman. Já jsem tajný agent, který hlídá naši agentku, aby se něco nestalo. To je tajný agent. A tohle je to ty děvko. Potěšen. Tak co? Jak to máš ráda? Zatím se nám tajná agentka akorát výhlídá. Já si ho ptám. Někoho zepředu, zezadu. Dali bychom si do kanáka a na stolu. No to jak jsou malí, jsem docela zkušený. Malý. Jdeme na běh. To už ne. Tak jdeme, pojď pitě. Vrah odvádí svou nevinnou oběť sobě domů. Nahlas trochu a pojďte blíž. Vrah odvádí svou nevinnou oběť sobě domů. To je lepší. To jsem slyšel. Sedni na postel. Mají tím si něco říct. Nahlas. Já jsem odprásl jednu ženskou a jsem feťák. A chci tě taky oddělat. A taky. Pojď se Český republiky. To je jedný. Asi nemám. Trapák nás vesmí. Trapák jsme vesmí. Moje mistina. Dotazy, poroty. Jak jste tam stáli někde, nebo seděli a bylo, pojď na věc, co si tím myslel? Na sex. Děkujeme. Já bych musela tady vyklidit prostory, já nechci mít konkurenci. No, to jako... No, jako dobrý. Sedněte si ostatní. No, tak já bych vám chtěla říct, že naše skupina se jmenuje Policie, jak všichni víte. Což pro nás znamená policie, která nikdy nemá dost. Takže jsme furt vymýšleli, co bychom tak mohli vymyslet, co je nový model. A vymysleli jsme toto. A ten příběh se koná v jedné velmi tajné ulici. A bude to o tom, že jeden velmi nebezpečný vrah přepadne 18letou dívku. No. Kaval prachy. Dělej. Ale tady na příští ulici se něco děje, ale pojďte to pomrknout. Dobře, jdeme. Pojďte. Velmi nebezpečná strana. Hodně rychle. Tak, a jdeme svázat. Svázat jeden. Pojďte svázat. Ale ještě není mrtvá, zavolám saničku. Teď on víš. Co? Cípl smrady. To bude ono. Nechce někdo svačínku? To je moje očeliška. No, kentus mám. Tak tuplem bych to nejedla. A porota nějaké dotazy. Ke svačince. Opravdu, já vám jídám zadarmo. My máme dotazy, vy dotazy nemáte, nashledanou. A potlesk, ne všichni. No. Tak, děkujeme vašim jednotlivým modelům. Porota se poradí, ortel bude vyřčen a můžete momentálně vaše
skvělé modely jít od hmyzy. Ne, jak jsme zůstali celý den, Jo, a ještě 2 skupinky mi nedali ty obrázky. Takže odevzdají obrázky od hmyzí a připravují své kolektivy. Až budete hotovi, tak bude tak, já nevím, za 10-15 minut pokračovat odpolední program tady před Buřťákem. No, to se ti povedlo, jak zívám. Zrovna. Už to budete brát ze sprchou, doporučujeme.